Neboť tak Bůh miloval svět, že dal svého jediného syna, aby žádný, kdo v něj věří, nezahynul, ale měl život věčný. Vždyť Bůh neposlal svého syna na svět, aby svět soudil, ale aby skrze něj byl svět spasen. Velice jsem si přál jíst s vámi ještě tohoto beránka, než budu trpět. Říkám vám, je to naposledy, brzy se stane to, co Bůh oběť mi naznačoval. Požehnaný buď, Pane, stvořiteli vesmíru, který dáváš úrodu vinicím. Vezměte a pijte. Říkám vám, že s vámi nebudu pít, dokud nepřijde Boží království. Požehnaný buď, Pane, stvořiteli vesmíru, který nám dáváš ze země chléb. To je moje tělo, které se za vás obětuje. To čiňte na mou památku. Tento kalich je znamením nové smlouvy Boha s člověkem, spečetěné mojí krví. Poslyšte, můj zrádce je tady se mnou u stolu. Cože? Syn člověka musí trpět, jak je určeno. Vím, že musím zemřít, ale běda zrádci. Nevěřím. To není možné. To snad ne. Nevěřím. Koho ti myslí? Snad ne já, pane. Zrádce? A mezi námi? Největší mezi vámi buď jako poslední. A kdo je v čele, ten ať slouží. Kdo je větší? Ten, kdo sedí za stolem? Či ten, kdo obsluhuje? Přece ten, kdo sedí za stolem. Já jsem mezi vámi jako ten, kdo slouží. Až dosud jste se mnou stáli ve zkouškách. Můj otec mi dal království. A já vám uděluji právo, abyste v tom království jedli a pili u mého stolu. Usednete na trůnech a budete soudit 12 rodů Izraele. Tak tu žádný zrádce není. Šimone, Šimone, poslyš. Satan si vás vyžádal, aby vás mohl zkoušet. Zrovna tak jako hospodář, když pročišťuje obilí. Já jsem však za tebe prosil, aby tvá víra neselhala. Až se obrátíš, utvrzuj ve víře své bratry. Pane, půjdu s tebou třeba do vězení. I na smrt půjdu. Říkám ti, Petře, že než kohout zakokrhá, třikrát zapřeš, že mě znáš. Když jsem vás vyslal bez peněz a posé, měli jste nedostatek? Ne, ne, vůbec ne. Nyní se však dobře vybavte a vyzbrojte. Kdo nemá meč, tak prodej plášť a kup si ho. Říkám vám, že se brzy naplní všechno, co je psáno v písmu. A já budu odsouzen jako zločinec. Pane, tady jsou aspoň dva nože.
To stačí. Rada starších se sešla, aby našla způsob, jak se zbavit Ježíše. Tehdy vstoupil Satan do Jidáše Iškariotského, jednoho z 12. Prozradil starším, jak zajmout Ježíše. Ježíš odešel na Olivovou horu, aby se modlil. Modlete se, abyste obstáli ve zkouškách. Jidáš Iškariotský zradil Ježíše za pouhých 30 stříbrných. Ježíš věděl, že hodina jeho smrti za hříchy lidstva se blíží, a modlil se. Otče, kéž mne mine toto utrpení, ale ať se stane to, co chceš ty. Ne to, co chci já. Tu se mu zjevil anděl z nebe a dodával mu síly. Ježíš v úzkostech zápasil a modlil se ještě usilovněji. Jeho pot kanul na zem jako krůpěně krve. Jak můžete spát? Vstaňte a modlete se, abyste neupadli do pokušení. Jidáši, polibkem zrazuješ syna člověka. Pane, máme tě bránit? Rychle, zatkněte ho! Dost, nechte toho! Zázrak. Přišli jste si pro mne s meči a klacky jako pro zločince. A přitom jsem s vámi denně býval v chrámu a ruku jste na mě nevstáli. Ale toto je vaše hodina. A vláda temnoty. Manci ho vzali na dvůr a posmívali se mu, že je židovský král. Tady je plášť pro krále. Řekni nám, co pak se stane? Spasíte nás, vaše veličenstvo, opravdu nás spasíte? Tak nám to řekni, neboj se! Tenhle byl taky s Ježíšem. To ne, já ho vůbec neznám. Já jsem ho viděl. Povídejte, vaše veličenstvo! Jak se vědíte, ale my už porozvážeme. Tak co, veličenstvo? Vaši úctiví služebníci. Tak jaké to je k někomu vzblíže? Ty jsi taky jeden z nich. Ale ne, člověče.
Určitě s ním byl i tenhle člověk. Je přece taky z Galileje. Neotravuj. A na mou duši nevím, co povídá. Tu se pán obrátil a pohleděl na Petra. A Petr se rozpomenul na slovo, které mu pán řekl. Dřív, než dnes kohout zakokrhám, zapřeš mě třikrát. Pane, prosím tě, pro tvé jméno a pro tvou velikou moc, ty, který jsi odpustil našim otcům, když se proti tobě vzbouřili, ty, který jsi jim dal pocítit svůj hněv, ale nezničil jsi je pro svoji lásku. A pro tu též lásku prosím, odpusť i mě. Velekněží a zákonníci se shromáždili, aby Ježíše vyslechli. Řekni nám, ty jsi ten Mesiáš? Když vám to řeknu, neuvěříte mi. Položím-li otázku já vám, neodpovíte mi. Od této chvíle bude syn člověka sedět po boží pravici. Jsi tedy syn boží? Sami říkáte, že jsem. Cože? Jaký boží syn? Nesmysl, rouhá se. Kdo mu dává právo takhle mluvit? Vinec. My všichni jsme dobře slyšeli, co řekl. Je vinen, určitě. Určitě je vinen. Právně. Odveďme ho k Pilátu. Ano, správně, pryč s ním. Pilát se s ním poradí. Předvedli ho před Ponského Piláta, jednoho z nejkrutějších římských prokurátorů zodpovědného za ukřižování tisíců. A co tady vlastně chcete? Takhle brzy ráno. Tenhle člověk rozvrací náš národ. Způsobil pozdvižení na chrámovém trhu. Tomu nesmí projít. Strešte ho. Ale já nevidím důvod, proč bych ho měl odsoudit. Ale my ano, brání lidu odvádět daně císaři. Vydává se za Mesiáše, krále. Král? Tak ty jsi král Židů? Ty sám to říkáš. Začal s ním v Galileji a teď přišel sem k nám. V Galileji? Takže on je z Galileje? No tak tedy, ať osoudí Herodes. Je teď přece v Jeruzalémě, ne? A kdože to říkáš, že jsi? Co jsou zač ti tví učedníci? Říká se, že umíš dělat zázraky. Ukaž je i mně. Pane, strhl za sebou celý národ. Prohlašuje se za krále. Tenhle? A král? Prosím, veličenstvo.